s devítkou Lekcít, oranžovo-bílá kombinace stáje doktorky Eviny Slaníkové a v ní, jak bylo řečeno, nejúspěšnější žokej historie mosteckého hipodromu. Co do počtu vítězství, Jan Rája, jeho letošní první start, trojnásobný český šampion, sezon 2004-2016. Do boxu už zamířili také desítka Big Ben a číslo 11 Phil's Deller je zaváděn v této chvíli. S 12 nachystána i Beruin a zbývá číslo 13 Wi-Fi ze stáje Russian Racing Syndicate s Ulanem Kožomkulovem, koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu Cena hejtmana Ústeckého kraje handicap druhé kategorie na 1200 metrů odstartován. Aktéři mají zhruba 300-400 metrů na to, aby po rychlém startu šli dopředu ve sprinterském dostihu. Je to Aniela v čele dostihu, s ní je tam také Molly's Best a Cathy Ames na bariéře Manola, s nimi rovněž vpředu, dále Beruin a také Big Ben. Naopak na konci pole je South Captiva, oni budou nabíhat do oblouku před cílovou rovinou. V čele dostihu je to teď Phil's Deller, který tam byl v té přední skupině schován s číslem 11, Phil's Deller tedy ve vedení na druhé pozici, pak za ním zbíhá do cílové roviny dvojice Molly's Best a Aniela, za nimi na čtvrté pozici následuje Beruin, pátá je na bariéře Cathy Ames, šestý znižku Wi-Fi, dále Lekcít, koně ve finiši posledních 300 metrů do cíle v čele dostihu, Phil's Deller stíhá ho podél bariéry, Cathy Ames středem dráhy, ale dvojice Wi-Fi a Molly's Best, kde je Jerson? Ten byl ve středu pole a teď z nížku se snaží dostihnout vedoucí koně. V čele dostihu teď trojice od bariéry, Phil's Deller, Cathy Ames, ale Jirsan přichází se drcující koncovkou. Jirsan vítězí. Na druhém místě Cathy Ames, třetí Wi-Fi, čtvrtý Phil's Deller a pátý Molly's Best. To byl doběh dnešního čtvrtého dostihu ceny hejtmana Ústeckého kraje. Velmi silným finišem vnější stranou dráhy dosáhl druhého triumfu v kariéře progresivní čtyřletý valach stáje Lokotrans Jirsan.